Čau, ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát, jak už můžete vědět podle názvu, je to dost zvláštní video. YouTube mě totiž zradilo. Proč říkám zradilo? Protože nedávno jsme se na streamu bavili o tom, že jedna z podmínek, abych se stal oficiálně YouTuberem, tak je, abych měl 4000 hodin zhlédnutí. Vy jste mi skvěle pomohli a najednou jsme to překročili. Měl jsem třeba 4200 hodin zhlídnutí, což je naprostá pecka, že někdo tohle pro mě udělá. Nicméně, jakmile ta podmínka se splnila, tak YouTube začalo přepočítávat. Přepočítali to na ty hodiny, které zhlédli jenom odběratelé, kteří mají veřejně uznaný nebo veřejně ukázaný to, že mě odebírají. Což znamená, že já třeba, když jako nemám veřejně koho odebírám, třeba Stejka, tak jemu tam stejně ty moje hodiny zhlídnutí nenaskakujou. Počet zhlídnutí jo, ale hodina ne. A takhle je to asi u všeho. Je to na prd, ale přiznávám, že já osobně jsem třeba nikdy nečet takový ty smluvní podmínky, které jsou třeba 14 dní dlouhý, takže možná, že bych se to tam dočet bejval, nevadí, neznal jsem to, teď už vím. Ale nevím, proč YouTube dělá další věci. Například já se v současné chvíli blížím k 1000 odběratelů. A stává se mi poměrně denně, což je hrozně super a moc si toho vážím. Nejspíš je to tím, že ty videa sdílíte, čehož si obrovsky vážím. Tak se mi stává, že minimálně jeden odběratel denně mi přibude. Já si to jako kontroluju, že jo, hlídám si prostě, bylo tam 912, že je tam teď 913, paráda. Podívám se ale za 2-3 hodiny třeba, jen tak, že na to najedu nějak, a už je tam 900, ne 13, ani ne 12, ale 11. Takže buď se mi ten odběratel přihlásí a hned se odhlásí a zase řekne i kamarádovi, hele, odlaž se, to nemá cenu, čehož bych si úplně nevážil, toho bych jako, to by mě mrzelo, no ale jinak si to neumím vysvětlit, jakože YouTube by mi strhávalo odběry, proč? Ale další věc. Vy mi teďko hodně píšete komentáře pod videa. Je to super. A já bych na ně strašně rád odpovídal. Ale nemůžu. Mně totiž se ukáže jenom upozornění, že jste mi tam přidali komentář. V něm přímo i v tom upozornění ten komentář vidím, vím, co tam píšete. Ale když na něj kliknu, tak komentář už tam není. Podívám se oficiálně nebo neoficiálně na to video, jako z jiného třeba od Nikči, z jiného telefonu. A tam je napsaný, že komentářů je pod videem, já nevím, 11. Když to ale rozkliknu, tak jsou tam dva. Bez mých odpovědí. Přitom tam píšou 11, jo, ale jsou tam dva. Kde je ten zbytek? Proč se to neukazuje? Co to znamená? Dámy a pánové, a o tomhle, a možná i o něčem jiným, bych si s vámi strašně rád popovídal na streamu. Stream měl být původně 4. července v neděle. 4. je neděle, ty vole? No jo. Jenže my půjdeme s bratrancem na koncert skupiny Kex do Nových Dvorů a tudíž bych bohužel ten stream úplně nestíhal a navíc vím, že začaly prázdniny, takže jako nějaká neděle vás asi úplně nebude tankovat a tak mě napadlo, co to přesunout na úterý. Kdybyste s tím souhlasili, tak v úterý v 17.00 se potkáme na streamu tady u mě na YouTube. Budu moc rád, když mi teď do komentářů napíšete a doufám, že ty komentáře uvidím. Nebo víte co? Pište mi to klidně i na Instagram. Nebo na e-mail, který najdete v popisku videa. Nicméně, co si zapište? Vemte si diář. Pokud tenhle ještě nemáte, tak je to dost zvláštní. Vemte si diář, najděte si 4. července ne. Července jo, ale až 6. 6. července si najdete a zapište si, že bude stream od 17 hodin. No a pište mi taky teda návrhy na téma. A já z těch témat vyberu jedno jediný určitý a na ten stream zaměřím. Může to být téma Marvel, což se hodí. Může to být téma Harry Potter, což se hodí. Můžou to být Simpsonovi, což se hodí. Můžou to být autogramy. Můžeme si popovídat o tom, že v současné době právě Kapitán Amerika natáčí v Praze a jak to tak jako vypadá, jestli se k němu dá nebo nedá dostat a tak dále a tak dále. O tom všem na streamu živě právě v tom úterý. Budu se na vás těšit a do té doby se pokusím
opravit, vyřešit všechny ty problémy, kterými YouTube způsobuje. Mějte se pěkně, čau, ahoj.